Takže čus lidi, já jsem Johnny Gameplays a zdravím vás v mém druhém let's play ze hry Shakes and Fidget. Začínáme na světě 7 a odklikneme si hlídku. Jdeme do zbrojky, jestli tu něco nemáme. Nemáme, zatím nic na inteligenci. Všechno blbý, tady máme jalíky 2, které jsou úplně prd. Jakož máme to, někdo nás zautočil, je to špatný. Tak dělají. Aspoň jsem dal někoho, pak už dal ne. Prohráli jsme to, nevadí. Dáme útok a se nějak zkusím vylepšit. A už máme jenom 17 000, tak ještě tady to, ještě tady a zkusíme zautočit na tohle. Oh. Jo, tak jsme dali podzemko. V tomto let's play jsme dali podzemko a já si to změním na místo 8 z 10 máme 9 z 10, ano, tak to je skvělý, já se kouknu, koho tady máme dál, tak to už nedáme. A to ještě něco prokliknu, jestli tady něco nebude. A vypadá to, že ne, tak dáme ho z arénu a dáme ho spodu. Jdeme si dělat hlídku, teda jsme na světě 7 na Varerovi, 89, uděláme se hlídku, mám tady něco naštěstí, to je blbý, 147, počkejte, já to stopnu. Dobrý, to byl omyl, jenom už jdu zpátky, takže se koukneme, jestli teda něco nemám. 47, 149, má to ještě blbý brnění, takže ne. Tady taky nic není, což je blbý, tady jsem se vlastně koukal, ještě před let's playem, tady nic taky není. Dáme cech. Tady jsem něco napsal, Nitosaurus toho nedáme. Málem jsme ho dali, vylepšíme si hlavně štěstí. A dáme si arénu, kterou asi projedeme. No, těsně jsme ji projeli. Koukneme, dáme nějakou hospodu. Tady to a jdeme na svět 8 na solní ženu, blbý jméno, ale to přežijete. Můj drž, nic to není. Jdeme na čarobchod, tady máme elixír na štěstí a už škoda. Neokřilnej, ale je za hubičky. Ale jsme level 58, takže to je hodně dobrý. Tady proklik, že se ještě kouknu, jestli tu něco není. Vlastně tady jsem se koukal, jo. Jo, bam, ne. Ještě protočím. Taky ne. Ježiš, těch alíků je strašně moc. Ale nic. Nevadí. Zkusíme zautočit na nějaký podzemko. Tady si vylepšíme hlavně obratnost. Zkusíme zautočit místo třeba, no, místo kilometik. A zautočíme na obludu, kterou asi nedáme. To asi děláte srandu. No to je jedno. Padla nám to hospoda. Tak zkusíme zautočit ještě na smrtku, kterou asi, jo, ulepším se. Zkusím dát tady něco. A zkusím dát smrtku. Tak prosím ještě smrtka, že by šla. Tak ne, smrtka nešla, nevadí. Dáme spodu. Dáme si tu 308 000 a jdeme ještě to. Nevadí, no. Jdeme do cechu se. Jo, tady jsme měli boj, takže teď jsme vyhráli. Nevadí. Teda vyhráli jsme Mike, přistup. Michael, on odešel. Jo, počkat. No, tak další. Blbec, pardon, mám se blbec, to je ten Mike, pak je to 124 a pak je to 242, tak toho dáme hnedka důstojníkem, no, ještě ne. A přesuneme se na poslední svět, kde se odklikneme také hlídku, klikneme si, jestli tu něco není, obratnost 12, no, ne, mám epic, že 24, no, taky ne. Tady se koukne, jestli tu něco není. No za 7 houbiček, takže to ne. A vylepšíme se.
No, tak to nebylo moc vylepšení. Zkusíme kostěnýho toho, level 26, toho určitě nedáme, no, co říkám. Dáme si arénu, to jsme projeli, ještě si dáme tady hospodu. Tady se kouknu, ještě tady si dáme arénu. Ten má takový dva epický luky, ne, tenhle, ten co mám já je na 300 kilometrek a tady to nevím co je, ale vím, že je naštěstí. A dali jsme úplně v pohodě, máme něco v albu, myslím, že ten luk. Jo, tady si dáme ještě hospodu. Tak to by bylo asi z tohohle všechno, ještě kouknu ještě na kolik natáčím. O 5 minut, no to jde, to ještě nahraju dneska. 5 minut, já ještě tady dám čas, jenom dám pozdravte do videa, pozdravte do videa. No tak asi nepozdravěj, zkusíme to ještě, já si kouknu, jo, tady jsem pozice 3609, tak to je hodně dobrý. Mimochodem tady mám 3 epiky, 4 teda, tady ten už asi vyměním. 134, tak to mi Castor bude zase nadávat ten level, myslím, že 137. To nevadí, asi mi napsali, čau. Tak jo, takže to bylo asi pro tento let's play všechno a u dalšího let's playe, u třetího let's play ze Shakeu zase čus.